jsem tady slyšel zatím jako nejhezčí ohlasy. Já jsem totiž byl ještě na se podívat jednou se spolužákama v Ostravě a byl jsem v sále a nikdo mě nepoznal a vedle mě, za mnou i přede mnou říkali ženské jako no to já na to už nepůjdu, to já řeknu Jaroni, že to je blbost, že ty budete prostě jako docela na to nadávali. Takže tady vlastně jste všichni takový otevření a smáli jste se, což je asi. Já se chci zeptat, jestli je pro vás jako pro herce těžký hrát, protože jste hráli v podstatě jenom půlku role, když se to tak veme, tak jestli je pro vás těžký zahrát jak tu roli, tak i jakoby charakterovou vlastnost toho druhého herce, který vlastně to hraje pak ve stáří. Například já jsem se Simonou několikrát sešla, takže jsme si i řekli, jak bychom chtěli, aby to vypadalo, nebo že jsme se na tom domluvili, ale aby jako ta role byla jako nastavena stejným směrem, aby každá tam měla nějakou jinou linii, tak nějaký gesta jsme měli stejný, nevím, jestli to bylo vidět tak, ale pak jako u kluků, co myslím, že úplně tak jednoduchý nebylo. No, my jsme s Michalem byli, potkali jsme se během natáčení, ale spíš jsme byli v kontaktu jenom přes SMS, a jelikož Michal točil někde mimo republiku, takže tam zbývalo asi jenom to nechat se vést Petrem Nikolajevem a plnit jeho připomínky. Na některých věcech jsme byli domluveni, něco bylo dané. Vrátit se o těch x let zpátky, že jo, jít nový jiný kostýmy, že jo, ne, co se nosí teďka a tak. Mladým hercům vrátit se zpátky do té doby těsně před revoluční, jaký to byl vlastně pro ně zážitek. No tak pro mě super, já jsem si to teda užila a myslím, že i ostatní, že jsme mnohokrát jenom kvůli kostýmům a kvůli sem zažili jako mnoho srandy a co bych tomu mohla dodat? Já bych jenom dodal, že jsme se teda hodně nasmáli, když jsme se všichni poprvé uviděli v úborech do tělocviku. To byl šok jak pro nás, tak i pro celý vlastně, pro celý ten jakýsi náš štáb. Nikdo z nás nemohl spustit oči, no. Všichni se docela bavili, kromě nás. Na kostýmní zkoušce, když jsem si teda zkoušela právě ten kostým do toho tělocviku, tak jsem se tak na sebe podívala do zrcadla a říkám, no výborný, vypadáš opravdu nádherně. A pak přišel Petr Nikolajev a říká, no a ještě si vytáhni ty kalhoty a zastrč to tričko dovnitř. Já děkuju. Vy jste herci, anebo jste profesí úplně něčeho jiného a jenom jste byli vybraný? Já hraju divadlo 7 let a k tomu mám jako nějaké zkušenosti filmové, buď to z nějaké jako studentské filmy, pak teda i nějaké jako epizodní role nebo menší role, ale to byla jako první větší takhle filmová. Tady Kuba? Já jsem teď vlastně odmaturoval v Ostravě na konzervatoři právě obor herectví, takže já jsem tak nějak asi odmaturovaný herec. Já jsem herectví chvíli studovala, už nestuduju a teď se zabývám úplně něčím jiným. Tak teď momentálně budu zdravotní sestra. Ještě mě zajímalo, jestli se u toho filmu, toho natáčení pohyboval nějakým způsobem Michal Bílek? Během natáčení jsem určitě několikrát objevil. Hraje tam i jeho dcera vlastně s malou Alici na tom kole, tak to je dcera právě Michala Bílka. A myslím, že se s náma asi se všema tak nějak jako občas bavil, mluvil s náma a tak viděli jsme se. Já jsem chtěl jako na dálku Petra Nikolajeva strašně pochválit, nebo lidi, kteří mu pomáhli s tím filmem, taky za to, že podle mě ty herce vybral perfektně, jak vás, tu mladou gardu, tak všechny ty ostatní, tu další generaci, včetně třeba děvčat, o kterých bych to úplně nečekal, jako třeba Monika Absolonová hrála výborně, stejně tak Eva, že jo, taky byla podle mě velice dobrá, krásně tam zapadly, vůbec by člověk nepoznal, že jsou vlastně odinut. Já se chci zeptat, máte v plánu nějaké další herecké počiny? Něco málo, jo. No a já asi v divadle, ale mimo Prahu, v Ostravě, tam, kde jsem doma. To děkujeme partnerům. A děkujeme Janě, Jakubovi a Robertě.